Táta a syn, Pavel Petřikov starší a Pavel Petřikov mladší. Judisté, kteří za svůj život nasbírali nespočet skvělých ocenění a právem patří mezi světovou judistickou elitu. Judo je jejich životní náplní a svoje odborné sportovní zkušenosti už předávají dalším generacím. Pavel Petřikov starší je bývalý československý a český medailista v judu z mistrovství světa a Evropy a také trojnásobný účastník letních olympijských her. Zajímalo nás, kterého úspěchu si nejvíce váží. Samozřejmě mistrovství světa by asi každý očekával, že jsem byl druhý a nebo medaile z Evropy, ale pro mě byl největší zážitek asi olympiáda v Moskvě. Sice jsem prohrál o třetí, ale to bylo prostě něco, co jsem do té doby nezažil, takže jako si myslím, že ta olympiáda v Moskvě ta nechala ve mně velký otisk. Po skončení sportovní kariéry pracoval jako instruktor a vedoucí vrcholového sportovního centra v Hradci Králové a několik let působil jako šéftrenér české ženské reprezentace. K judu přivedl i svého syna Pavla, který navázal na jeho úspěšnou kariéru. I Pavel Petřikov mladší má na svém kontě řadu výrazných úspěchů. Stal se mistrem Evropy do 23 let v roce 2008, je několikanásobným účastníkem olympijských her a přestože bojuje se zdravotními problémy, je stále aktivním judistou na vrcholové úrovni. Za měsíc vlastně nás čekají evropské hry v Minsku, což je vlastně taková evropská olympiáda. Judo tam je jeden z 15 sportů, pro který to je vlastně klasický mistrovství Evropy. Takže se dá říct, že je to jeden z vrcholů téhle sezóny. Za další měsíc nebo měsíc a půl je hnedka mistrovství světa v Tokiu, což je asi hlavní cíl pro tuhle sezónu. Jinak z dlouhodobého hlediska vlastně za dva roky, vlastně za rok a půl vlastně už tam je, jsou tam olympijské hry, ale to momentálně úplně není věc, ke který bych se nějak upínal. Samozřejmě, že žebříček nějak tak průběžně sleduju, ale vzhledem k mému věku a zdravotnímu stavu úplně to není téma číslo jedna. Oba dva Petřikovové už roky předávají svoje zkušenosti dalším generacím. K judu přivedli stovky dětí a trenérská činnost je naplňuje. Určitě mě to baví, vlastně už od roku 2012 se dá říct, že trénuju po školách první až třetí třída děti. To si myslím, že je asi ta nejtěžší práce a myslím si, že každý trenér by se tímhle měl projít. Ale baví mě to, musím teda na rovinu přiznat, že mě to asi baví víc už s těma staršíma dětma, který mají určitý už juristický návyky. To s nimi určitě snaží a myslím si, že i já jsem pro ně nějakým způsobem takový přínos, protože mě berou stále jako aktivního závodníka a myslím si, že ty děti to taky baví. Za prvé jsou vděční a Za druhý je s nima sranda a za třetí je to takový relax. Je to od toho vrcholového juda, vemte si to, že já jsem třeba na mistrovství světa a tady na to jsem na nějakém tady krajském přeboru na nějaký velký ceně turnova třeba, takže ty nůžky jsou široký, ale jako je to, pro mě to je relax, když ty nervy, když se perou ty malý, jako, tak mám to samý jako na mistrovství světa. Judo je komplexní sport, kde nevyhrává jedna silná dovednost, ale střídně namixovaný koktejl mnoha schopností. Oba pánové, Petřikov starší i Petřikov mladší, k němu přistupují s velkou pokorou a psychickou odolností. I to je vlastnost, která charakterizuje profesionální sportovce v té nejvyšší linii. Petřikovovi tak díky skvělým úspěchům dělají dobré jméno Hradci Králové na všech kontinentech světa.